Všichni asi znají moje jméno, i když už toho moc nedělám v Čechách. A nicméně já pracuji pro Acquia, já už teda 9 let pracuji pro Acquia. Takže už jsem toho asi prožil hodně. A chtěl jsem vám ukázat Cohesion, což je firma, co jsme koupili na podzim letošního. 2020 se nestalo, že v podstatě tenhle rok je mimo. Takže na konci loňského roku. A všiml jsem si v nějakých těch chatech na Slacku, že někdo z vás už možná se s tím i trošku setkal, protože se zdá, že některý z vás, možná ne někdo z vás, ale v těch skupinách se trošku angažuje v Bayer, ve firmě Bayer, která právě Cohesion používá. To znamená, jste se tím možná mohli setkat tam. A tak co jsem chtěl udělat je začít trošku o tom, co to dělá, a pak vám ukážu nějaký demo. Nemám žádný slidy, když dělám takhle přednášku, takhle, tak já nerad používám slidy, takže žádný slidy, promoce. Nicméně my jsme zrovna teďka zveřejnili tiskovku asi před týdnem, že Cohesion teďka nabízíme pro všechny zákazníky, co jsou na našem Acquia Cloud Enterprise, na jeden web zadarmo, to znamená v podstatě included. Takže jestliže máte nějaký web na Acquia Cloud Enterprise, tak už můžete prostě použít Cohesion a nemusíte za to vůbec platit. Platí se, až když máš víc než jeden web v podstatě. Já tady spustím prezentaci. Tak, a teďka už nevidím vás, ale vidíte i rozhlas? Všichni? Jenom potvrzení od někoho. Ano, ty nás nevidíš, tak my to říkáme. Jasně. Dobře, takže v podstatě já jsem se chtěl soustředit na pár věcí dneska. Jednak říct, co je Cohesion, a pak vám ukázat nějaký demo. A tak já si vždycky říkám, že to demo by mělo být nějaký v kontextu. A vím, že i rozhlas je Drupal a tak, tak jsem chtěl použít i rozhlas jako nějaký princip toho, co vám ukážu dneska. Jo, a v podstatě, co jsem se chtěl přesně soustředit, je, že možná ne všechno, určitě ne všechno v těch 30 minutách, co mám, ale v podstatě se podívat na tenhle ten základ nahoře a v podstatě tu hlavičku toho loga a pak tenhle ten korona header, co je tady headline, tak jsem chtěl předělat a udělat v Cohesion, abyste viděli, jak to funguje. Jo, a v podstatě vám ukážu, jak to funguje, a já už jsem to tady vytvořil, takže vám to můžu ukázat, ale zároveň začnu od začátku, abyste to viděli. A můžete mě kdykoliv přerušit, jestliže máte nějaké otázky. A ten princip je v tom, a já vám ukážu i tenhle ten web, jo, tenhle ten je v podstatě naše demo, který v podstatě má menu, nějakou hlavičku nahoře a standardní obsah, který občas je to nějaký takovýhle callout, anebo to může být view, což je v podstatě seznam lokací. Celý tenhle web je udělaný v Drupalu plus Cohesion a nemá žádný kód. To znamená, je to v podstatě tohle z té Acquia Lightning a Cohesion moduly a není tam ani jedna řádka jakýhokoliv kódu. Ať už se jedná o PHP jako pro nějaký, a pro nějaký moduly nebo něco takového, anebo pro Twig a CSS a HTML. Nic. Prostě všechno tohle je udělané v Cohesion jako princip a příklad toho, co Cohesion může dělat. A v podstatě to důležité je, a vždycky, když já tohle prezentuju, tak vždycky říkám, musíte se soustředit na dvě hlavní osoby, které pracují s Cohesion. První je, v Čechách bychom řekli role, že jo, nebo člověk. A první jsou editoři obsahu, to je někdo, kdo vytváří ten obsah na tom webu, a druhý jsou vývojáři, jako jsme všichni my tady, co děláme buď nějaký backend, nebo děláme frontend, Twig, CSS a tak dále. To jsou v podstatě ty dvě hlavní osoby, na které se musíme soustředit. A Cohesion funguje pro obě, ale pro obě dělá něco jiného. A já vám to ukážu pro obě v podstatě. A je to důležité se soustředit na to, kdy je kdo, protože jinak to může v podstatě ve chvíli, kdy vám ukážu něco, co je trošku složitější, tak bychom tím možná mohli říct těm editorům obsahu, že je to složitý, ale ve skutečnosti není. Tak nejdřív v podstatě z toho hlediska toho editoru obsahu.
Tohle je pořád Drupal, takže v podstatě podporuje všechno, co podporuje Drupal. Mám tady nějaký typy obsahu, typu základní stránka, mám tady event jako nějaká událost a mám tady článek. To funguje úplně stejně jako v normálním Drupalu. V podstatě přidávám obsah a nemusím se o nic starat, takže to nemusím ani ukazovat. Ale mám tady druhý typ obsahu, což je landing page, což je jako v podstatě stránka, která je custom. Představte si, že tohle je něco jako layout builder nebo něco jako paragraphs a takové věci. A Cohesion mi umožňuje vytvářet tyhle stránky a dávat na ně obsah. Takže třeba můžeme udělat něco jako irozhlas.cz jako základní stránku. A v Cohesion můžu přidávat bloky na tenhle ten layout canvas. Takže v podstatě jako editor obsahu můžu jenom přijít a tohle je, k čemu mám přístup. Já tady ještě klikám na show thumbnails, protože pak to je ještě trošku hezčí. A můžu třeba říct, no na začátku té stránky potřebuji něco jako takovýhle hero a pak tam chci komponent s textem a já chci ještě asi 3, tak já tam dám takhle 3 a pak tam chci možná nějaký seznam jako bloků, což budou třeba jako sloupečky s nějakým obsahem. Tak tam dám takhle kontejner pro tyhle ty kartičky a třeba vyberu tyhle 3 kartičky. Tak já je dám dovnitř a dám tam řekněme 3 nebo 4. A v podstatě se vytvářím tenhle ten obsah. Jo, a tohle je všechno, co můžu udělat, nebo co potřebuji udělat. Já to teďka uložím. A jako editor, zase říkám, tohle jsem editor. Teď jsem vytvořil nějakou základní stránku. Má to nějaký hero tady, mám tady text vlevo, vpravo obrázek a já jsem to tam dal 3x, takže to tam mám 3x. A pak tady mám nějaký ten kontejner s těma 4 kartičkama. A teďka to můžu začít editovat. A můžu to samozřejmě editovat buď zase na té předchozí stránce, anebo teď už i inline. Jo. To znamená, já chci začít editovat tady a to první, co chci udělat je, ty obrázky jsou moc velký, takže to nebude zas tak vidět, ale to první, co chci udělat je, že tady tenhle ten prostřední chci změnit ten text, ten obrázek a ještě něco jiného. Takže já tady udělám jenom editovat komponent a tady změním něco o irozhlas.cz a další obsah. Tam něco jenom napíšu a můžu třeba změnit ten obrázek, tak tam dám rychle nějaký obrázek. A třeba tenhle ten, což není moc relevantní, ale to nevadí. Že v podstatě jenom jsem takhle změnil ten obsah inline rovnou z té stránky. Ale to důležité je, že takže teď to mám hotový. To důležité ale teď je, že samozřejmě jako nějaký, jestli je z vás někdo nějaký designer, tak říká, no to je pěkný. A vždycky tohle je, když to přijde k našim zákazníkům. To je pěkný, ale ty obrázky jsou všechny na jedné straně, jako to nevypadá moc hezky, co s tím mám udělat. Tak co já udělám i dál, je, že ten designer přišel a řekl, tenhle ten obrázek, což je mimochodem Chicago, ten já chci vlevo místo vpravo, tak to pro mě udělejte. A to je takový typický princip, kdy musíme začít vytvářet nějaký kód, že jo? Protože musíme udělat nějaký paragraf, který bude mít nějaký option nebo něco takového. Já v Cohesion už to mám všechno předpřipravený, tak já tady udělám editaci komponentů. A místo toho, abych změnil ten obsah, tak tady půjdu na layout and style a řeknu image left of text. A apply. A teďka, až se mi to znovu nahraje, tak budu mít v podstatě to, teď to bude vypadat mnohem líp, aby ty obrázky byly menší. Mám tady první, který je vlevo, pak mám ten text vpravo, pak mám ten text zase vlevo. To znamená, pomocí té stránky jsem v podstatě editoval nejenom ten obsah, ale i to, jak to bude vypadat. Jako další příklad, typický příklad by byl, že tady máme tyhle ty bloky a ty jsou zase pěkný, ale jsou tam 2 a já chci 4, anebo já chci 3 na jedný řádce, místo toho, abych je měl rozdělený takhle. Takže já to udělám tak, že v podstatě já to nebudu dělat odsud z té editace, já to udělám rovnou z backendu, protože to je trošku rychlejší, když to dělám takhle v demo. Kdyby to fungovalo, samozřejmě, takže teďka je to demo. Takže jsem to nějak rozbil rovnou. Nicméně, mám tady 4, tak já chci 3 v řádce, tak ten jeden smažu, ten já tam nechci. A všechny ty ostatní já poedituju. A tady v tom layout and style řeknu, na desktopu já chci třetinovou šířku.
A dám tu třetinovou šířku na všechny tři. Takže teď mám na desktopu třetinovou šířku na všechny tři tyhle karty. A když to uložím, tak ty karty všechny budou v jedné řádce, protože budou mít třetinovou šířku toho gridu, ve kterém celý tenhle ten web je. A to je přesně to, co jsem chtěl. Takže teď to mám přesně tak, jak jsem chtěl a můžu editovat ten obsah. Takže můžeš mít jakoby různě široký, že by byl jeden jednotřetinový, další třeba dvoutřetinový, Jasně. zarovnávali se. A oni se automaticky budou zarovnávat a teď to nevím, jak to říct česky. Dokud se tam vejdou, že jo, do toho gridu. To znamená, v tom backendu někde, já vám to ukážu, je to nastavený, že třetinová šířka jsou 4 ze 12. To znamená, když mám 4, 8, 12, tak se tam vejdou takhle. Ale samozřejmě můžu to změnit a říct, tenhle ten jeden třeba může mít celou šířku 12. Takže celý je to postavený v gridu, který má 12 sloupečků, respektive v tomhle webu má 12 sloupečků. A tady v tom, na téhle kartě jsem nastavil, že třetina jsou 4 sloupečky. Dává smysl? Jo. Jo. Takže to je, teď jsem editor obsahu, jo. To znamená, vytvářím stránky, vytvářím obsah a můžu manipulovat s tím, jak všechno vypadá, bez toho, abych musel říkat designérům, dělejte tohle, dělejte tamto. A ten celý ten princip je v tom, že Cohesion my se hodně soustředíme na to, abychom v podstatě zákazníkům umožnili vytvořit v tom systému nějaký design style guide, který oni už mají vytvořený. Jo, jestliže lidi používají Pattern Lab nebo něco takového. I přesto, že já si všímám, že hodně lidí používá třeba Pattern Lab, ale soustředí se na ty základy, jako tlačítko, texty, jo, jaká je velikost písma a takovéhle věci. A my hodně tlačíme, že v podstatě by měl být pattern jako komponent, třeba tohle, jo. Tohle je text a video komponent. A to by mělo být definovaný a mělo by v něm i definovaný to, jaký máte možnosti z hlediska toho designu. Vlevo, vpravo, velikost textu, tlačítko a tak dále. A to všechno by to mělo být. A ten princip zase je, že v podstatě celý všechno tohle to vytvářím v Cohesion. Nevytvářím to někde jinde, nedělám žádný tweak. To znamená to, že tenhle ten komponent můžu udělat obrázek vlevo nebo obrázek vpravo. To není to, co se rozhodl nějaký tweak. To není to, co se rozhodla Acquia. To je to, co se rozhodl ten vývojář tohohle webu z hlediska toho designu. To znamená, já všechno tohle to můžu udělat rovnou v tom designu a rovnou v Cohesion. A teďka vám ukážu, jak. Jo, takže znamená, já se chci soustředit, já se teďka vám ukážu několik věcí. Asi 2 minuty na tom základu. Než začnu dělat úplně cokoliv z hlediska toho celého webu, musím nastavit nějaký základní nastavení. Musím nastavit nějakou základní paletu barev, protože chci používat barvy a nechci psát, dva, osm, šest, devět, něco, něco, něco. Chci říct, chci barvu jedna, barvu dva, anebo nějakou pojmenovanou barvu. A já jsem ji už tady teda vytvořil, já jsem v podstatě tady si vytvořil i rozhlas pink a i rozhlas dark pink, což jsem našel na tom i rozhlas webu. To znamená, ve chvíli, kdy budu chtít tuhle tu, já jsem trošku barvoslepý, červenou nebo růžovou, kterou i rozhlas používá, tak vždycky, když budu klikat na barvu, tak prostě vyberu i rozhlas dark pink a nemusím si pamatovat tenhle ten kód. Což znamená, že když tuhle tu barvu tady změním, tak se změní na celém webu. To samé udělám s fontama, to znamená, tady si nahraju základní fonty, její rozhlas má nějaký specifický font, tak ten bych si tady nahrál a můžu ho začít používat. A to samé bych udělal s ikonkama, to znamená, jestli je to Icon Moon, ty jsou tam automaticky, nebo Font Awesome, můžu si tam v podstatě automaticky importovat ikonky, které pak můžu používat. To další, co udělám, je responsivní a v podstatě náhled. Jo, to znamená, na začátku si řeknu, tohle to bude buď desktop first nebo mobile first. To je v podstatě jenom to, co budu používat. A potom na základě různých breakpointů řeknu, ta základní šířka, já si pamatuju, i rozhlas používá 1200, tak tam bude 1200. A je to fixed a ty inner guard jsou 20. A outer tam jsou docela velký, tak je dáme třeba 90. Já to nebudu ukládat teďka. A takhle si v podstatě nastavím všechno v celém tom responsivním webu, co chci mít.
A to znamená, že potom se nikdy už v životě nemusím starat o tom, jestli ty inner guardy jsou 20, anebo jestli jsou 30, nebo něco takového. Všechno se najednou začne takhle sypat do toho responsivního gridu. To znamená, v tom původním, jestli si pamatujete tu stránku, jak jsem vytvořil s těma boxíkama, já jsem řekl, že jsou třetina, že jsou 4 sloupečky. A oni budou 4 sloupečky bez ohledu na to, jak tenhle se responsivní grid vypadá. Já jsem ho nastavil tak, že ten sloupeček je takhle velký a tohle jsou mezery mezi těma sloupečkama. A ono to prostě bude fungovat bez ohledu na to, co s tím udělám tady. Což v podstatě znamená, že se o to nemusím starat. Takže tohle jsou jako základní věci, které musím nastavit. A teďka můžu začít dělat věci. A můžu začít dělat nejenom, když se na to podívám na ten web. Nemusím se starat pouze o obsah, protože cohesion se nestará pouze o ten vnitřek. Ale v podstatě cokoliv, co tady vidím, může být součást cohesion. Což znamená, že třeba ten header toho webu tady s tím menu je taky vytvořený v cohesion. A to menu je taky vytvořený v cohesion. Ono je to Drupal menu, ale cohesion v podstatě mění, jak vypadá. To znamená, není to jenom layout, ale je to v podstatě celý ten web. Tak když si představím, že bych předělával web jako iRozhlas.cz a v podstatě my bychom to asi nedělali ze zhora dolů, ale v demo, když dělám demo, tak to docela funguje ze zhora dolů. Tak první věc, co bych udělal, je, že bych v podstatě vytvořil nějakou tu hlavičku, abych ji mohl dát na ten web. Že jo? Tak já to teďka udělám a v podstatě vám ukážu, jak to funguje. A jak můžu předělat nějakou takovouhle hlavičku a potom ji dát na ten web. V podstatě všechno, co je v cohesion, je komponent. A komponent je buď ten obsah, protože má nějakou konfiguraci, anebo něco statického jako tenhle ten iRozhlas header. Takže já už to tady mám hotový, já to nebudu používat, já to v podstatě udělám znovu. A já to udělám v podstatě prvních pár kousků a pak to celý zruším a rovnou to tam přidám, protože nemusíme dělat úplně všechno. Takže já tady udělám iRozhlas demo a já to teda dám do layoutu tady, abychom to měli v nějaký kategorii. A tady v podstatě mám ten layout canvas, co jsem viděl už na začátku, když jsem vytvářel ten obsah. A tady to funguje trošku detailnějc. Já v podstatě můžu přidávat ne komponenty, ale elementy. A tyhle ty elementy jsou pro mě a v podstatě všechny elementy, co si dokážete představit. Tohle je v podstatě celý HTML tady. Jo, tady mám kontejner, což je ve skutečnosti div, ale já ho taky můžu změnit, protože dělám header, tak já v podstatě tam dám nějaký kontejner. A já ho nastavím, že tohle to není kontejner, jestli si tady správně pamatuju, a kde to tady mám. A mělo by to být tady. A řeknu, že tohle to není element a tohle je header, protože by to měl být header, tak já to tam přesně nastavím. A pak v tom kontejneru bych měl nastavit, jak to bude vypadat, nebo co v tom bude. Tak já do toho dám nějaký obrázek. A do toho obrázku, já to nahraju teďka ručně, v podstatě já tady ten obrázek už mám. Já tam dám to logo. A já řeknu, že to bude mít teďka přesnou velikost a dáme ho doprostřed. Takže teďka jsem udělal v podstatě něco takového. A teďka potřebuji vidět, jak to bude vypadat. Tak já to dělám, buď můžu tady kliknout preview, anebo si to můžu otevřít v novém okně. To když to otevřu v novém okně, tak to je dobrý, když mám dva monitory. V podstatě, což já vám nemůžu moc ukázat. Ale já si tady ukážu preview. A v podstatě teď jsem už předvytvořil něco takového. Tak to vypadá docela pěkně, ale samozřejmě tam chybí nějaký mezery a víc. Tak já první věc, co udělám, je, že tady do toho kontejneru přijdu a nastavím tam nějaký styly. A dám tady layout a dáme si tady nějaký pairing. Tak tam dáme 20 a 20 nahoru a dolů. Jo, a tohle je všechno na desktop. Nemusím tam dávat jednotky, protože cohesion má nastavenou základní jednotku a celý se to přepočítá na relativní jednotky v té přesné chvíli. To znamená, já prostě mám 20 a hotovo. Samozřejmě to by nefungovalo třeba na mobilním responsivním gridu, takže tam třeba to chci udělat jinak, tak já si tady dám na mobilu a tam to dáme jako nulu pro teď. Jo, nebo tam dáme, tam dáme 10 na začátek a třeba 30 a na ten normální, aby to bylo vidět jako rozdíl. Tak teďka, když si udělám ten preview, tak rovnou tady na začátku mám, tady mám větší ten padding, tady mám trošku menší, ale zároveň si můžu říct, ukaž mi, jak to bude vypadat na tom mobilu. Tak si tady kliknu a vidíte, že tady ten padding se teďka změnil a na tom spodku je nulovej. Jo, a teď si s tím můžu hrát dál, protože to logo je moc velký a já jsem se přesně neviděl, jak je to tam udělaný. To znamená, můžu udělat další věci.
A tohle je ten základ. Teďka je to, když já začnu podvádět, protože já už jsem tohle všechno udělal, tak já jsem si to celý uložil, abych to mohl znovu použít. Jako v podstatě jako takovou šablonu. Takže já v podstatě, co tady udělám, je, že já si to tady skočím tu šablonu a celý tohle si to smažu, co jsme teďka připravili a ukážu vám, jak to funguje. Já mám ten kontejner, ten obrázek, pak jsem tam dal další kontejner a ten Visivik. A já jsem to tady udělal teďka naprosto staticky. Jo. Stav Česku 3.6. tohle je to, co se děje. Takže to je mám v podstatě staticky. A na ten kontejner tady jsem nastavil různé věci. Já jsem tady nastavil styl, že to má background image, tu ikonku, že to má různý fix height a všechno ostatní. To znamená, teďka, když to tam nastavím, tak to vypadá v podstatě nějak takhle. Jo, což už je mnohem blíž k tomu základnímu i rozhlas stavu, který jsme měli tady. To znamená, v podstatě tohle toto je, co dělám, abych udělal třeba nějaký ten her celého tohohle webu. A teď si s tím můžu hrát dál. Já jsem to dokonce už i udělal a můžu vám to všem ukázat, jestli si to chcete, se na to chcete podívat. Ale to další, co já jsem udělal, je, že tohle je samozřejmě staticky a to moc jako nedělá nic, protože to někdo, nějaký vývojář, jako já by mohl musel tak, že tohle je typ obsahu a tohle je view a celý se to zobrazuje ve view. To znamená, v podstatě já stačí, abych to tam přidělal nový typ, nový obsah typu koronavirus stav s dnešním datem a ono se to tam automaticky přidá a bude to ten nejnovější článek, místo toho, aby to bylo staticky. Jo, to znamená, to je další krok, který teďka můžu udělat. Já vám ho můžu ukázat, jestli chcete, protože Cohesion může editovat nejenom tyhle ty obyčejné věci, ale zároveň typy obsahu a views. Takže teďka zase zastavím, jestli máte nějaké otázky a posunu se dál. Já bych se zeptal, prosím tě, ty styly se ukládají kam? Nebo ty jsou jako inline styly, nebo to, co tam co a... jsem vysoval, ty paddingy a... Jsou tam dva typy stylů, jo. Tak já to dělám ručně v demo, to znamená, já tady půjdu a řekněme, uděláme něco blbýho, jo. Já tady řekněme půjdu a chci, že to bude mít červený background, nebo modrý, jo. Tak tady nastavím background a teďka, když se mi to zobrazí, jak by to celý mělo být modrý. Jo, tak tady teď to je celý modrý. To je základní styl a ten v podstatě se uloží. A když to celý uložím, tak Cohesion to vytvoří jako CSS class, uloží to jako CSS soubor a bude to tam mít nějaký CSS class se stylem. Ale je to v podstatě inline. Jo? Ta druhá věc je, že představ si, že třeba já tady chci podstorát nějaký tlačítko. Já tam dám link a více informací. Jo? A něco... Nevím, jak to mám v článku, tak něco takového. Více informací. Teď to mám jako obsah a můžu z toho tady udělat tlačítko, dát styl. Ale já mám tyhle ty styly, které už jsou předpřipravené a já je v podstatě tady mám udělaný. To znamená, já tady můžu říct, tohle je link button jako styl a dát jenom apply a on se z toho automaticky udělá A class link button. Jo, a vypadá to takhle. A to jde z nějakého CSS prostě klasického. Jasně. No. Jo. A to, ten velký rozdíl je v tom, že když dělám jako nějaký header a tam mám prostě modrý pozadí, tak tam prostě dám modrý pozadí. Ale samozřejmě, když mám tlačítko, anebo na iRozhlas, když mám takovýhle header, nebo mám tenhle ten takovýhle headline, tak to musím udělat jako znovu použitelný styl, protože ho chci použít víc než jednou. Jo. To znamená, mi to umožní ten styl znovu použít, víc než jednou. To znamená, já tady mám to tlačítko a to je pěkný, jo, ale teďka samozřejmě to tlačítko chci změnit, tak já tady půjdu a půjdu do stylu a mám tady buď základní styly na jako P, H1 a tak a mám tady ty custom styles. A když tady půjdu, tak tady bude někde, já to mám u linku, tak tady je ten link button, jo, tohle je ten styl, co jsem použil a má tuhle tu třídu. To znamená, kdykoliv přidám nějaký odkaz a jako vývojář mu dám link style link button,
tak se tomu prostě dá tahle klas. A já si ho můžu editovat a můžu vytvořit ho novej, anebo ho můžu změnit a pak se změní úplně všude. Jo, to znamená v podstatě moji editoři nebo moji nějaký vývojáři, co pracují jinde, se nemusí starat o to, jak to bude vypadat. Oni prostě dají link button. Takže tady to vidím. A je to zase inline, že vidím, co se s tím děje, což je docela hezký. Takže já řeknu, no tenhle ten odkaz by neměl být modrý, ale měl by být ve stylu iRozhlas. Tak já mu dám tuhle tu barvu iRozhlas Dark Pink a v podstatě ono mi to automaticky ukáže, jak to bude vypadat. A pak se můžu říct, a já chci vidět, jak to bude vypadat na třeba na mobilu. To znamená, na mobilu tomu dám modrý pozadí, protože proč ne? To znamená, řekl jsem, na mobilu modrý pozadí, na desktopu červený pozadí. To znamená, na mobilu modrý, na desktopu červený. Jo? A tohle je ten znovu použitelný style, který já teďka můžu uložit a na celém webu, kde se používá link button, se to změní automaticky. To znamená, když dělám vývoj, tak se na začátku rozhodnu, co z toho bude znovu použitelný a co třeba nebude a co bude něco, co prostě tam dám jednou a už se o to nebudu starat, jako v tom headru, protože tam prostě tam na tom už nezáleží. A Cohesion teda z tohohle toho custom stylu udělá nějaký soubor, který pak jde jako do agregace Drupalový, nebo? No normálně z toho vytvoří CSS soubor, který bude mít tuhle tu třídu. Jo. Okay. Jo. Takže když půjdu, já se to tady vypnu, já myslím, že tady ten button máme, tady je. Jo, tak když se na něj podíváš, tak je to COH style link button, to je přesně to, co jsme měli. A tady jsou ty properties a pochází to z toho souboru. Jo. Jo. A v podstatě vždycky, když něco uložím takhle, tak Cohesion automaticky v podstatě překonvertuje všechny ty styly a znovu je zgeneruje. Jo. A což má i tu výhodu, že já v podstatě, když se podíváš, jestli půjdu zpátky na tu editaci, třeba tady, tak nám všem tady je jasný, že já edituju v podstatě CSS properties. Jo, background color. Ale já ve skutečnosti needituju CSS properties. Oni se tak jmenujou. A je to v podstatě to samé. Ale nejsou to ty CSS properties. Já v podstatě říkám, co ty CSS properties by měly být, když se to všechno uloží. Což znamená, že tohle je absurdní situace, ale existuje lepší situace, který bych měl vymyslet nějakou. Ale představ si, že za 3 roky přijde W3 Group a řekne, my neděláme font color tímhle způsobem, že děláme font dash color, ale my děláme text dash color nebo něco takového. Ty jako vývojář s tím nemusíš dělat vůbec nic. My prostě tady necháme font color a v Cohesion řekneme, že všichni naši zákazníci musí přegenerovat styly a přegenerujeme styly a dáme tam místo font color, tam dáme text color. A ty se o to vůbec nemusíš starat. To znamená, je to v podstatě do budoucna. My říkáme, že všechen kód, co napíšeš, je automaticky starý, že jo? Je to technical debt. Tak tady to nevytváří technical debt, protože ten font color ve skutečnosti není to CSS. Je to definice toho CSS, která pak generuje ty CSS styly. To znamená, já je můžu nagenerovat jinak. Což lepší příklad je, že co když font color funguje jenom v Chrome a nefunguje v Internet Exploreru. Tak ty řekneš font color, ale my nagenerujeme 2 styly. Ty řekneš border radius a my nagenerujeme všechny ty varianty toho border radius pro všechny ty browsery. A ty se nemusíš starat o to, který všechny ty browsery to jsou. Dává smysl? Jo, dává. Dík. Jo. To znamená, takže to jsou styly, jo, a teďka jsem dělal nějakou hlavičku. Já můžu všechno to samý udělat se vším ostatním. To znamená, já tady mám pár věcí, které jsou specifický Drupalu. To znamená, tohle není jako paragraf, nebo tohle není jako, jak se to jmenuje, super themes je taková věc, co je podobná. Tohle není super themes. Cohesion
rozumí Drupalu. To znamená, já tady mám něco, co se jmenuje Master Template, a tady jich mám pár. Tohle ten Master Template není nic jiného než page.twig. To je ten styl. A já tady mám page --boxed.twig a tak dále a tak dále. A ten, a já můžu říct, tohle je ten základní page styl, nebo ta základní page hlavička. A tady řeknu, co, jak přesně ta stránka bude vypadat. A tady už to vypadá specificky. Jo? Mám nějaký kontejner, pak mám ten template header, to znamená, kdybych tam chtěl dát ten i-rozhlas, tak ho dám sem. Pak mám taby z bloku, pak mám content region a pak mám footer. To znamená, tohle co jsem vytvořil v podstatě jako základní stránku. To samé ale funguje pro typy obsahu. To znamená, já tady mám typy obsahu a já tady mám článek a všechny ty výmoc pro ten článek a já můžu říct, já chci kartu pro článek třeba, nebo já chci plný obsah. A to jsem udělal zase tím samým způsobem. Tím samým layout canvasem. To znamená, když já ukážu článek na tomhle webu, tak to, co se zobrazí, bude tohle sto. A když se tam potom na to podívám, třeba tady mám container body, tak tady bude Drupal field body a v některých případech třeba tady mám datum toho článku, tak když se na to podívám, tak tady je, bude vytvořený, není tam datum staticky, ale je tam ten token z toho nodu, který já jsem tam vložil do tohohle z toho stylu, nebo do tohohle z toho kontejneru, který se tam automaticky zobrazí v tom článku. Takže tohle je v podstatě takový základní úvod. To důležitý je, že můžu vytvářet v tom Cohesion základní templates pro header, footer, ale i pro tu stránku. A ty komponenty, co mám všechny tady v té stránce jako obsah, ty fungují naprosto stejným způsobem. Že já je vytvořím jako komponenty, ale udělám je konfigurovatelný. A to je tu poslední, co ukážu teďka. V podstatě podívejme se na nějaký ten komponent, co jsme tam měli. Já se nepamatuju, co jsem to vytvořil. Tak ještě jednou se pojďme podívat. Já jsem tam měl tu stránku a o irozhlas.cz. A ten komponent byl text and image, ten základní komponent. Tak já se na něj teďka jdu podívat, bych vám ukázal, jak to funguje. A to budeme mít někde tady. Tady mám text a image komponent. Funguje to úplně stejně jako ten layout canvas, akorát to má jednu důležitou věc navíc, když je to editovatelný komponent. A to je to, že já tady mám ten to rozlišení, tady mám takový to zobrazení, ale pod tím mám ten form, ten formulář, který umožňuje tomu editorovi vytvořit celou tuhle věc. Jo, to znamená, když já jsem měnil ten text, tak mi to zobrazilo tenhle ten formulář a to je to, co já jsem vytvořil. A tady mám ten layout style. Tak třeba řekněte si příklad, jo. Přijde ten designer a řekne, no to je všechno pěkný, ale já chci, abych u tohohle komponentu mohl taky změnit to pozadí, abych si mohl vybrat mezi, řekněme, šedou a černou, nebo něčím takovým. Abych mohl změnit nejenom doleva doprava a ten content, ale taky to pozadí. Tak to pojďme udělat. V podstatě já udělám dvě věci. První věc je, že já do toho formuláře tady přidám nový políčko. Já řeknu color picker a nazvu ho background color. A tohle je to, co to bude. A dám mu nějakou základní věc. Tak základ je, že já nechci, aby základní uživatelé mohli vytvářet jakoukoliv RGB barvu. Tak já to tady, tohle to řeknu, že nebudu ukazovat kolečko a zároveň nebudu ukazovat jakýkoliv barvy, ale ukážu pouze tuhle, tuhle, tuhle a tuhle. To jsou jenom ty barvy, které budou sedět do toho celého designu. A základní barva bude žádná barva. A to je všechno, co potřebuju. To znamená, teďka jsem vytvořil políčko v tom formuláři, který se jmenuje background color. Takhle to mám. Ale co si všimněte, že tady mám nějaký field background color teďka. To je v podstatě token. A ten já teďka můžu použít a půjdu tady nahoru a asi do tohohle z toho základního kontejneru já půjdu a tomhle z tomu základnímu kontejneru dám pozadí. A já mu dám pozadí barvy.
A tady můžu vybrat třeba nějakou shadow. Ale to druhé, co já udělám, já dělám option click. Já tady dám field background color. Jestli jsem to správně napsal. A teďka v podstatě, když udělám ten preview, tak celý to bude šedý. Celý je to šedý. Chybí tomu nějaký padding. A to můžeme udělat později. Celý je to šedý, ale když to uložím, tak teďka jsem vývojář. A teďka je to důležitý, jo? Teď jsem vývojář. A teď se přepnu do jiné role. Teď jsem uživatel, který jenom dělá obsah. Teďka přijdu a udělám novou stránku. Dělám obsah. Nemusím se starat o žádný CSS. Nic takového. Udělám novou stránku a do té přidám text a image. A já tam přidám dva. A teďka najednou jako normální uživatel můžu udělat obsah a tady řeknu, já to ale chci tmavě šedý. A ve chvíli, kdy to uložím, jestli jsem to celý napsal správně, tak teď jako uživatel s právem dělání obsahu, to bude tmavě šedý. A není to tmavě šedý, nevím, co jsem udělal špatně. Jo? A v podstatě můžu jako uživatel dělat, já jsem asi opsal ten token špatně, můžeme se podívat. Můžu teď najednou měnit ten design celého toho komponentu bez toho, abych použil nějaký CSS, nebo abych tomu musel rozumět. A to je ten důvod, proč jsem na začátku říkal, že to, že tady na začátku mám ten text vlevo nebo vpravo, a nebo ten boxík může být třetina, čtvrtina. O tom se nerozhodl Cohesion, o tom se nerozhodla Acquia, o tom se rozhodl ten vývojář tohohle webu, což byl můj tým, který vytvořil tohle demo. Ale to je to, co jsme se rozhodli my udělat. A vy taky se můžete rozhodnout, že můžete říct, my chceme třetinu, nebo my chceme mít možnost udělat pozadí tohohle komponentu a umožnit tomu uživateli změnit to pozadí toho komponentu. A tady já zastavím, protože jsem slíbil, že budu maximálně 45 minut. A samozřejmě já mám teda ještě čas, ale můžu zodpovědět jakýkoliv otázky nebo můžu ukázat víc věcí. Ale celý ten princip je, můžu dělat komponenty pro obsah a zároveň komponenty, které jsou třeba hlavička nebo patička webu a zároveň měnit design čehokoliv, co je nějaká entita v Drupalu, ať už je to content type, view, menu, blog, anebo něco takového. Tak. Všichni jste, jak se říká, speechless, anebo nemáte otázky. A samozřejmě rád odpovím jakýkoliv další. Já pár otázek mám, ale mě to trapí, že se ptám jenom já. Tak. Za mě je super. Já mám prostě ostatním. Já teda bych měl jednu otázku, jestli můžu. Jasně. Já jsem v tom nastavování jsem viděl nějaký sas variables. Je to tam? A to je v těch barvách, no. Jo. A mě by zajímalo, teda jako vzhledem technicky, jak vlastně sas variables z nějakého tady editoru se promítnou do těch sas variables, který se pak kompilujou. To znamená, že to zase vygeneruje nějaký SAS soubor s těma variables a ty jsou pak inkludovaný. Jasně. Přesně tak. Super. Přesně tak. Jinak je to super teda. A jako přesně funguje to kompilování? Tak příklad. Když uložím ten komponent, tak to v podstatě zkompiluje ten komponent. O, nevím, po technické stránce, že to kompilování běží na serveri Acquia, alebo to robí nějaký... To kompilování běží na našem serveru, ano. To v podstatě, když uložím ten komponent, tak ono to přes nějaký API pošle požadavek našemu serveru, který to překompiluje a vrátí zpátky nějaký tweak, který se uloží do toho Drupalu. OK. A druhá otázka, kebyže přijde klient, že už má hotový pattern lab alebo jiný style guide, tak dá se to integrovat do Cohesion, alebo vlastně jasně. To musí iba preklikať? Nemůže se to automaticky jako zmášnout tlačítko a najednou z pattern labu je Cohesion. Musí se to překlikat, samozřejmě. Jo? Ale co mi jako zkušenost nám ukazuje, že to je dobře, že v podstatě
že celý to funguje mnohem líp, když ten klient má ten pattern lab. Když ho nemá, tak je to všechno složitější, protože musíme nejdřív přemluvit, aby nějaký pattern lab měli. Mm-hmm. Jo? To znamená, my máme nějaký blog posty. Když už někdo má pattern lab, tak je to jako půlka úspěchu v celý té implementaci. Když ho nemá, tak je to trošku i složitější, i přesto, že upřímně řečeno, když jde o jeden web, tak o tom moc nejde. Ale my máme klienty, který mají těch webů stovky nebo tisíce a pak už ten pattern lab jako, pak už na tom záleží. Můžu ještě se zeptat tedy, tak jako pattern lab vygeneruje nějaký style guide, tak Cohesion dovede taky vygenerovat nějakou stránku se style guidem? Ne automaticky. Mm-hmm. Ne, ale my máme, já to asi nenajdu teď hned, ale já to pak pošlu někam na Slack. My máme příklady a my máme certifikaci na Cohesion a tam je příklad, kde člověk může, kde můžeš jako vytvořit celý web, mm-hmm. a máme ten style guide jako příklady, co očekáváme. A já to někde musím najít, kde to je. A co o to očekáváme. Ne automaticky, ale je to dobrý nápad. Já jsem o tom taky mluvil s někým, že bychom taky měli generovat style guide. Díky. Dáváte Cohesion jako samostatný produkt, alebo je třeba koupit hosting a na tom potom? Můžeš ještě jednou, já jsem špatně slyšel. Že či sa dá kúpiť Cohesion aj ako samostatný produkt, alebo je to iba, že kúpim si hosting a k tomu si môžem kúpiť Cohesion? Môžu si kúpiť Cohesion ako samostatný produkt, ale jenom pro web, ktorý běží na Acquia Cloud Enterprise. O. Ty jsi to říkal určitě na začátku, já jsem to jenom přeslech, což je teda jako... nutný mít k tomu, aby si tohle mohl používat. Předpokládám, že teda teď už se řeklo, že potřebuješ mít Acquia Cloud a koupený produkt. A Drupal 8 plus. Jo. Jelikož dneska máme Drupal 9. Nefunguje to s Drupal 7. Drupal 8 plus běžící na Acquia Cloudu. Cool. Můžu teda, když tam, jakým způsobem se ukládají ty změny v tom Cohesion, když na Acquia Cloudu, že jo, mám v základu nějaký tři environmenty a v podstatě chci něco třeba na stage udělat, jasně. Pak to překlikávat, nebo to nějak, jako je tam nějaký configuration export, nebo... Jasně. A chviličku, jenom jestli můžu... skvělá otázka, teď se musím přepnout zpátky do češtiny. Všechno, co jste teďka viděli, je Drupal konfigurace. To znamená, já ji můžu exportovat do souboru a bude z toho YAML file, který můžu dát do kódu. No. A nejenom, že je to Drupal konfigurace, ale my máme tenhle ten koncept sync packages a my na tom budeme pracovat trošku víc, ale ten princip je trošku mi to připomíná, jestli si někdo pamatujete features, jo, a což už je hodně starý, ale třeba mi to jako příklad, já udělám tady nový package, co se jmenuje i rozhlas header. Máme víc webů na i rozhlasu a všichni chceme mobil stejný ten header. Tak já tady vytvořím package a řeknu, já řeknu, trošku lepší bude, když udělám jako i rozhlas basic, jako základní package. Tak chci základem, chci mít ty dvě barvy a pak chci mít komponent, který je ten i rozhlas header komponent, jestli ho najdu někde. Mám jich tady moc, tady ho mám. A to je všechno, co potřebuje teďka. Jo? A ještě k tomu dáme teda třeba, protože jsme se dívali na ten link button, tak tady dáme link button. A já dám build package.
A to mi v podstatě řekne, tohle je celý ten package. Teďka já ho uložím. A z tohohle je najednou package, který je i rozhlas Basic. A já tenhle ten package můžu dát do kódu a tak najedním způsobem jako Drupal, anebo pokud jsem pastlíř, jako jsem já, tak já tady dám export packages file a to mi v podstatě udělalo, já se podívám, jestli můžu nový okno tady. Jak tady mám moc, já si nepamatuju, který to byl. Je rozhlas. Tady ho mám. A mám YAML file s tou základní konfigurací. Těch barev, toho komponentu, toho headeru a pár dalších věcí. A tenhle ten celý package teďka můžu vzít a tady ho importovat. To znamená, já můžu v jakýmkoliv webu importovat tenhle package a najednou to bude mít tu barvu toho e-rozhlasu, ten header toho e-rozhlasu a pár dalších věcí, co jsem si řekl. Což můžu dělat samozřejmě manuálně, ale a když dělám, to funguje jednou, dvakrát, pětkrát, že jo? A když dělám 1000 webů, tak to dám do kódu, abych to mohl nějakým způsobem i testovat. Jasně. No a když jsme tady u tohohle, tak když budu chtít, když budu mít prostě web postavený v Cohesion a rozhodnu se, že už to nechci v Cohesion a že to nechci na Acquia, tak jaký je přístup k datům? Jak se z toho dá jako vlastně vytáhnout ty data? Jasně. Všechny ty data jsou pořád v Drupalu. To znamená, v podstatě, když se nad tím zamyslíš, máš dva typy obsahu. Tam máš tam normální content type z Drupalu, ty tam pořád jsou. Jo, stejným způsobem. A nebo tam mám ty stránky, které jsem vytvořil v tom layout canvasu, což je v podstatě JSON, který je tam někde uložený, nepamatuju se kde, někde v databázi. To znamená, ty data tam pořád jsou. A dokonce, když teďka ten Cohesion tady vypnu, a když tady smažu všechny ty API keys a všechno ostatní, tak ten web dokonce poběží dál. Jo, bude prostě normálně dál fungovat. To, co nepůjde, což je ten princip toho, že je to náš produkt, že já teď už nebudu moct editovat všechny ty styly, nebudu moct editovat ty komponenty a tak dále, protože už nemá přístup k té rekompilaci. Ale samozřejmě není to jako když vypnu proprietární systém a najednou se to celý vypne, bude to dál fungovat. Jo. Už to nemůžu jenom editovat. Jo, takže tenhle ten jako balíček, řeknu, jako prostě, když dostanu databázi, tak v podstatě jsem schopen rozjet a vytáhat si z toho data. Jo. Někde tam v té databázi je ten JSON těch stránek, já si nepamatuju, kde. Jasně. A myslím, že je to normální entity revision. Jsem si 100% jistý, teď jsem si na to vzpomněl, že ten layout canvas tady je normální v podstatě entity revision field. To znamená, že to je podobně jako paragraphs. A v podstatě jo, no. A taky podobně jako layout builder, protože layout builder, pokud si to správně pamatuju, to taky všechno ukládá jako JSON. A já ve skutečnosti, abych to udělal přesně, je to víc podobný layout builder než paragraphs, protože paragraphs jsou ty revisions, všechny ty komponenty, co tam dám, je jedno políčko, že jo? Což je ten problém paragraphs, že když jich tam mám 100 a pak udělám 100 revizí, tak je to 100x 100 a záznamů v databázi. Tady je to jenom 100 záznamů, protože celý to, je to jedno políčko a všechny ty komponenty jsou v jednom políčku, jo, což je vždycky to, co zabíjí weby na, mimochodem zabíjí weby na Acquia Cloudu a kdekoliv jinde. Protože máme zákazníky, co dělají paragraphs a myslím si, že je to skvělý. A pak přijdou a mají Entity Revision Field a tabulku, co má 150 giga. Ako to dokážeš vyvíjať, keď vlastne dependencie, že to beží na Acquia Cloude. Či keď mám nejaký kúpený produkt, mám kľúč, tak to bude kompilovať aj keď to beží na inom hostingu? A nebude to kompilovať na iném hostingu, ale mělo by to fungovať lokálne. Mm-hmm.
znamená, pokud mám nějaký dev desktop nebo Lando nebo něco takového, tak to bude fungovat, ale nebude to fungovat na jiném hostingu. Dokáže to exportovat třeba ty layouty do nějakých JSON API nebo něco takového? Všichni se ptají na ty správné otázky. Skvělá otázka. Teďka ne, já jsem chtěl, aby to dělalo. A teoreticky by to mohlo fungovat, ale my to nepodporujeme, protože prostě jsme se rozhodli, že pro teď ještě ne, ale asi se ptáš, předpokládám, že se ptáš, protože pokud by to šlo, tak by z toho šlo potom vygenerovat headless stránku v nějakém Reactu, což bych chtěl, ale teďka to nepodporujeme, protože se snažíme, aby to celý fungovalo a když budeme toho dělat moc, tak rozumím. Jako produkt. Že? Jasně. Taky by se mi to líbilo. Díky. Dokáže to fungovat z Workspaces? Funguje to z Workspaces, protože celý ten obsah, to je prostě Notes. A Notes pracuje z Workspaces, tak by to mělo fungovat z Workspaces. Takže v podstatě to podporuje základní Drupal věci, workspaces, workflow, překlady a takové věci, ty jsou všechny podporované, protože v podstatě je to všechno normální stránka. Nebo normální typ obsahu. Skoro všechno samozřejmě, ty styly nejsou. Tady vidím, že mají záložku klonování, to znamená, že tu stránku celou můžu naklonovat a upravit tam jenom pár věcí, jo? Nebo tady? To je klon na ten content type? No, to my máme v tom našem demo, protože to je docela rychlý pro zákazníky, když jim to ukazujeme, že můžu naklonovat ten landing page. Ale můžu klonovat i v cohesion, jo? To znamená zpátky na ten link. Tak já tady mám ten link button, že jo? A ten link button je pěkný, ale já chci červený třeba. Tak můžu naklonovat ten link button. Tady dám link duplicate a řeknu, já bych neměl říkat červený, že jo, protože bych to měl říkat semanticky, tak řekněme highlighted nebo něco takového, highlighted link button a udělám ho červený. Takže teď to celý, tak teďka od téhle chvíle mám dva styly. Link button a highlighting link button. Mezi nimi si můžu vybrat, ale nemusel jsem začínat od začátku. Naklonoval jsem ten základní. Já jsem myslel jako celou stránku, jo, jestli to je možné. Jako takhle ty po obsahu? Ne, jako a... v kontentu, když jsi jako vyloženě, že máš prostě... Jako tady? No. A to jo, ale to není, to můžu, no, tady, ale to není cohesion, to je entity clone modu. Jasně, ale jako naklonuje to vlastně celý to cohesion v tom. Myslím si, že jo. mělo by. No. Zkoušel jsem to. Někde se mi to tady by mělo objevit asi. A mělo by, protože v podstatě ten cohesion layout canvas je zase jenom políčko, to znamená to naklonuje políčko. No. To by bylo. Já mám teda jedno, vy máte 7. Já můžu samozřejmě pokračovat víc otázek, já ještě mám čas, ale samozřejmě chci respektovat váš čas. Jestli chcete, ukážu vám jednu další věc a pak to můžeme ukončit, nebo můžeme ukončit hned teď. Za mě můžeme určitě pokračovat. Klidně pokračujeme. Dobře, tak ještě jednu věc, kterou ukazuju, když jsem dělal demo a dělám vývojářům, tak tohle je vždycky, když se rozsvítí oči. Jo? Je to strašně zajímavý. Tady mám seznam článků. Blog v podstatě. Já mám tyhle články. Zase cohesion. A tohle je view. Tohle je normální Drupal view. To znamená, mám obsah, article a mám view, ukaž mi všechny a články. Ale celý je to zase udělaný v cohesion. A teďka přišel designer za mnou a řekl, no já chci ty články, ale já chci nejdřív chci dva články, které budou ne třetina, ale polovina. A pak chci pokračovat v těch článkách, které budou třetinový.
na tom, jo, zase, jak, nevím, jak se tomu říká, ani anglicky, ale v podstatě jako i design, že budou nejdřív dva články a pak budou tři články. Tohle mi udělejte, jo. A teďka já tím přemýšlím v Drupalu a říkám, to bude nějaký view a budu tam další blok a budu ho muset override note a pak nějaký panel nebo layout builder a nějak to dělat. To, jak to udělám já, je v Cohesion. Půjdu do Cohesion, tady mám templates, mám view templates. A mám tady ten view articles, já ho edituju. A překvapení, objeví se tam zase layout canvas. Zase ta samá věc. Ale v téhle chvíli je ten layout canvas, on rozumí tomu, kde jsem a on rozumí tomu, že edituju view. Tak najednou tam má v sobě políčka, které jsou view specific. Je tam view container, view content, pattern repeater, view item. Můžu taky tam přidat třeba, tady to mám všechno. Můžu tam přidat stránkování, já ho tam na konci mám. Můžu tam přidat filters view a všechno ostatní. Jo? A já chci teda ty články první dva a pak tři. A tady je to vidět. Já mám nějaký pattern repeater, což v podstatě dělá všechny ty, a v podstatě to loopuje přes všechny ty výsledky toho view. A pak mám sloupeček. Já mám, tady mám kontejner jako řádku pro sloupečky a pak mám sloupeček. A tomu sloupečku jsem řekl, že je 4 veliký, to znamená třetina na normálním desktopu. To znamená, kdybych ho tady změnil na 6, tak to budou 2 sloupečky. Ale já to udělám trošku jinak. Já si tady zduplikuju ten repeater, to znamená, já tady v podstatě mám 2. A tomu prvnímu řeknu, dej mi jenom 2 výsledky, řeknu 2. To znamená, ten první repeater mi řekne 2 výsledky. A v tom prvním já změním ten sloupeček na 6 sloupečků, nebo změním ten sloupeček na 6 sloupečků na desktopu, nebudu se starat o ostatní. Změním na 6 místo na 4. To znamená, to bude vypadat takhle, bude to půlka. A to je všechno, co musím udělat. Teďka to uložím. A až se mi to uloží, tak se vrátím na ten základní view, co ho tady mám. A najednou mám view, kde jsou první dva články jsou na polovinu a všechny ty ostatní články jsou na tu třetinu jako předtím. A v podstatě přidat ten pattern repeater a říct mu 2 výsledky je jediné, co jsem musel udělat, abych dosáhl tohle z toho výsledku ve view. Pardon. Nějaký otázky, dává to smysl? Někdo z vás, protože jste všichni drupalisti, by se měl zeptat, kde je ten offset? No. Že upřímně, to se vždycky všichni ptají. Cohesion tenhle ten offset spočítal automaticky, já ho tam nemusím dávat. Protože já tam mám 2 pattern repeaters a ten první má 2 výsledky, tak ono to automaticky spočítá, že ten druhý pattern repeater zobrazí všechny ostatní minus ty první 2 výsledky. Když bych šel na další stránku, tak zase první 2 budou vedle sebe a pak 3? Nebo to je jenom mm-hmm. pro první stránku? A to je dobrá otázka. Ani si nejsem jistý, jak je to nastavený, ale můžeme to nastavit. Mm-hmm. Protože v podstatě tady můžeme dát ten pattern repeater. Mm-hmm. Takhle, jo. Že v podstatě tenhle ten pattern repeater teďka se zaktivuje pouze, pokud stránka je menší než 2. To znamená pouze na první stránce. Super, díky. A když bych tam ten offset automaticky nechtěl z nějakého důvodu, tak mám možnost to ovlivnit? Jo, a teď jsem už vzpomenul, kde.
Někde to tu je a nemůžu si vzpomenout, kde. Ale to nemusíš hledat. Jako jde to, tak to je jako dobrý. Máme tam docela dobrý nápovědu, to znamená, když u všech těchto věcí je tady help and support a je to docela praktický, musím říct. To znamená, tady to někde, tady to pravděpodobně někde bude. Tak to byl jenom příklad takovej toho trošku pokročilejšího nastavení, když mám nějaký view v Drupalu a můžu v podstatě, tady vidíte zase, že jak jsem říkal, celý to rozumí Drupalu, to znamená všechno to, co tady dělám, je v podstatě Drupal a já jenom říkám, co zobrazit, že tady je view item, což je ten výsledek toho view. Ten parent repeater, což je ten loop a view content, což jsou takový ty základní věci, které tam jsou, co je standardním ve standardním Drupal view a všechno to rozumí tomu view, stejně jako ostatní věci, třeba jako menu. Znamená, můžu udělat to samý, mám tady menu a to, že to menu tady vypadá takhle, jo, je v podstatě tenhle ten základní menu. A teď je to zase menu specifický. Jo, že tady mám v podstatě UL list level 1, list level 1, list level 2, list level 2. Tohle to já si myslím, že je trošku složitější, než by mělo být, ale v podstatě to funguje. Jo? Že vždycky musím mít UL, LE level 1 a pak LE level 2 a ono to automaticky zobrazí to menu. A v tomhle tom navigation container mám všechny ty styly zase, abych je mohl znovu použít. Ale můžu si s tím samozřejmě hrát. Jo? Můžu třeba tady na té level 2 nebo jako na tom tady můžu samozřejmě říct, co je to za menu, ale můžu taky dát list item range. To znamená, můžu dát specifický, třeba pokud chci jednu specifickou, ten první odkaz to menu, chci ho mít jinak, tak to v podstatě můžu udělat tak, že v tom level 2 tohle se tady zase zduplikujou a řeknu range zase 1. To znamená, když se to celý vygeneruje, tak tohle to celý bude ten první odkaz a tohle budou všechny ty ostatní. Znamená, tady tomu můžu dát třeba jiný styl jako příklad, nebo tomu můžu dát větší font, nebo něco takového. Prosím tě, a tyto view, respektive menu komponenty, jsou v základě, jakože, keď se zapne to collision, alebo ti musí být na prostě vytvorené developerov? Musíš je vytvořit, ale máme uikit.cohesiondx.com, což je v podstatě, jako můžeme říct, že tohle je ten základní style guide, ale v podstatě jsme udělali uiky, který má základní komponenty. To znamená, já když si tohle stáhnu, já vám nejdřív ukážu ty komponenty, mám tady header, footer a menu. To znamená, tohle menu, co já mám tady, to je ten samý design. V podstatě si stáhnu a už to mám předělaný. Nebo mám všechny tyhle základní heroes. Mám page headers, texty a takové věci. Cards. Vidíte, že to jsou všechno ty věci z toho dema v podstatě. Sliders, accordions, tabs, Google Maps a všechno. Tak v podstatě jenom co musím udělat je, tady si to vezmu a tady si můžu stáhnout ten YAML file pro Drupal v podstatě. A když ho importuju, tak se mi tam všechny tyhle ty komponenty objeví. To znamená, nemusím začínat od začátku. Tohle je hezký, už vám někdo to? Už někdo, někde se objevilo, že někdo prodává třeba šablony pro to? Ještě se to neobjevilo, a moc by se mi to líbilo. Ale přesně jsem taky o tom přemýšlel, že to je něco, co by lidi mohli dělat, že jo, v podstatě, prodávat šablony, jo, nebo v podstatě nabízet. Já si myslím, že ten problém trošku je, že v podstatě jsme všichni 10 let zvyklí to všechno dělat nějakým způsobem a teďka my říkáme, dělejte to jinak, jo, a myslím si, že pro spoustu lidí je to trošku jako složitý se to přijmout, že v podstatě, když se nad tím zamyslíš, tak my v podstatě říkáme na ty základy,
na ty základy tohle. My v podstatě nepotřebujeme toho vývojáře. Jo? My potřebujeme někoho, kdo rozumí HTML, rozumí CSS a za týden se naučí základy Drupalu jako content types a views. A to je v podstatě všechno, co potřebuješ. A myslím si, že to je jako pro hodně lidí jako trošku cognitive dissonance, jestli víš, co ti myslím, že si řeknou, no najednou nejsem potřeba, ale ve skutečnosti všichni dobře víme, že těch Drupal vývojářů není dost a nikdy nenaučíme tisíce dalších lidí nebo 10 000 dalších lidí tomu všemu rozumět tak, jak tomu rozumíme my. A jediná cesta, jak to zlepšit, je, že to prostě musí být jednodušší pro lidi, co toho ne, co mu tomu nerozumějí tolik. To znamená, já si myslím, že to trošku musíme teďka dosáhnout a pak přijdou lidi, kteří začnou třeba mít šablony, nebo já si dokážu představit jako vývojářský studia, který mají předpřipravený vlastní šablony pro jejich zákazníky, aby zrychlili vývoj webu. Jo? To znamená, já v podstatě můžu si říct, že tenhle ten UI kit, já mám něco podobného pro své zákazníky. To znamená, když dělám web, tak moje nabídky budou o 30% levnější, protože já to mám všechno předpřipravený oproti všem ostatním. No, len za Acquia hosting dáš obličku. Ještě jednou. No, za Acquia hosting dáš obličku a potom budeš o 35% dražší. To je něco, jak se říká, jako ještě above my pay grade. A plánujete něco z toho přesunout, jakože do open source, jako do Drupalu, do layout builderu nebo něco takového? Do layout builderu v podstatě ne. Radím, ale pozuji si modul layout builder kit, tuším. A ten poskytuje jakože celkom dosť veľa týchto nastavení, myslím. Hej, tak myslím. Ale myslím, že akože, samozrejme, že to nie je takto user-friendly a nevieš tam vytvárať kvázi hierarchiu, stále to je viazané na tom, že máš zadefinované v layout buildery svoje regióny, do ktorých to vieš nasúkať. Ale neviem, či to je tento práve. Ale já myslím, asi... že, já si myslím dvě věci. Za prvé, vždycky v Drupalu fungovalo to, že ať už se nám to líbí nebo ne, vždycky bylo víc než jedno řešení na nějaké věci. A to je často dobře, ale taky často špatně z mého hlediska. Jo? Ale prostě tak to prostě je. A já si myslím, že co děláme hodně dobře jako komunita, je vždycky, když je víc řešení, tak nakonec si vybereme ze všech těch řešení to nejlepší do něčeho, co bude pro všechny. Jo? To znamená, já jsem rád, že existuje něco jako Layout Builder Kit. To není jako, jak se to jmenuje, WordPress má Gutenberg a všichni dělají ty kits a různý takové věci. Ale to důležité, co si já osobně myslím, já jsem interně a osobně hodně propagoval to, abychom tu firmu koupili, je, že se strašně musíme soustředit na to, abychom všechny tyhle věci dělali jednodušší a bez toho, aby používali vývojáře. Protože my vývojáři, my máme dost práce. Jo? Pořád, jako tohle je pěkný web, ale kdo udělá tu integraci s těma e-commerce, kdo udělá tu integraci s těma CRM, Salesforce a nevím, co se všechno používá v Čechách. To někdo musí udělat a to samo trvá spoustu času. Na to potřebujeme vývojáře. Já si prostě nemyslím, že bychom měli potřeba vývojáře na základní styly teďka už. A to je to, proč je tohle to pro mě strašně důležitý. Jakube, ještě se zeptám, jak je na tom cohesion s accessibility, s přístupností? Dá se to tam nějak ovlivňovat nebo... Dá se to ovlivňovat. A když se podíváš do dokumentace, tak je to tam hodně popsaný. Pár důležitých věcí, jo. Za prvé, vždycky, když mám nějaký kontejner, tak můžu změnit element. Jo. To znamená, tady se změnil element na nav, což je důležitý pro accessibility, tak jo. Protože měl by to být element. Za druhé, jsou tam určitý věci, co můžu nastavit. Můžu tam dát různý klasy, a já teďka si nemůžu vzpomenout, kde to můžu nastavit. Ale, sekundu, já to možná i najdu.
pokud to nenajdu, tak to najdu později. Ale můžu tam v podstatě nastavit různý classes jako ArianaNav. Já to potom najdu, kde to můžu, kde to je přesně udělaný, abych vám to ukázal. Ale třeba pro menu tam můžu nastavit věci jako ArianaNav a takové věci. Protože to je to, co lidi potřebují pro accessibility. Jo, to znamená to tam všechno. Jo, anebo a já to dám tady do menu, ono to není důležitý. Ale můžu tady dát třeba, já můžu vytvářet i věci jako třeba modals. Jo, a do toho modalu v podstatě, teď je tady modal a do toho modalu dám a tam vložím obrázek, to znamená ve modalu se objeví obrázek, že jo, když na něj kliknu. A já můžu říct třeba tady nějaký typ, já nevím, image modal a různé věci, jako ta standardní jQuery bounce tam dáme a takové věci. A pak tam můžu nastavit, pak tam dám tady nahoru někam do té navigace, tam dám tlačítko. Jo, a to tlačítko bude open. A to, co se stane, je, že můžu tam dát třeba nějaký modifier, nebo dám open modal a tady dám ten specifický modal. A tady můžu nastavit zase pro to specifický tlačítko nějaký ty ArianaNav a takové věci. Zase já si nemůžu vzpomenout, kde se to přesně dělá. No. Ale pamatuju si, že máme specifickou schránku tady pro accessibility. Tady máš příklad třeba. Jo. OK. Tak jestli si to chcete zkusit, tak neřeknu vám přesně kde, ale někde tady. Možná tady, schválně, jestli to vygooglím. A tady. Tohle je sandbox. To znamená, když vyplníš ten formulář, tak ono to automaticky zapne sandbox, který ti to pošle odkaz. A v podstatě ti to pošle přístup na v podstatě tenhle ten web. Přesně tohle se tam objeví v tom sandboxu, abyste si s tím mohli hrát a můžete to zkusit. Super, tak jestli máte ještě nějaké otázky, můžu pokračovat, ale samozřejmě díky za pozornost všem. My děkujeme za přednášku. Bylo to zajímavé.